Takže čau lidi, vítám vás u dnešního videa. No a dneska budeme hrát Minecraft. A dneska přiučíme na skateu. Segra, co tady děláš? Se připojila. Dobrá, nebudeš mě zlá, jo. Budu! Nicméně lidi, tady jsem si dala bonusovou českou, protože já jsem fakt noob. Co tady chceš dneska dělat? Dneska budeme hrát survival přece, ty gra. Jo, ne v toho. Přesíkám, podívej. Já si beru ty tyčky. Ne, ty jsou moje. Čurák. A to se bude taky on tady. Dobrý, tak ale já vytěžím tady tu sračku. Ha, moje točka. No lidi, a my něco zajímavého najdeme, pak se vám ozveme. Lidi, jak můžete slyšet, tak moje segra právě bojuje se zombíky. Já jdu na pomoc. Segra. Super, že máš hlad, ne asi. Musíme najít nějaké jídlo. Máš nějaké jídlo? Mám. Zabiju. Ty idiote, kde seš? Zadaka, ty vole. Jo, padla mi z něho helma. Au. Ale jenom normálně jako kožená. Dobrý, já mám urvaný, já mám ještě jenom 4 sodíčky. Já mám jenom 2. Mně chybí hunger, ty vole, já musím Já chybí jenom 2. Tak dobrý, už jsem v pohodě. Ale když jste slyšeli moji mamku a nebo mého tačku, už zabila? Ha, když jste slyšeli moji mamku nebo tačku, no tak, pardon, protože oni jsou prostě hluční dneska. Ale jdeme tam někam. Lidi, myslím, že jsme z kreativu jídlo, protože my to hrajeme na normální a je to fakt blbý. Že nám pořád ubíhá hunger. Já vím, že tohle je podvádění, ale prostě si ho prostě musíme... Lidi, momentálně chci segře něco dát, co jsem si vzala z kreativu a zjistila jsem, že si to dá dávat na hlavu. No ani. Počkej, já ti něco hodím. Já ho hrozně vidět. Že jo, přesto to je strašně vidět, já si to radši sundám. Jenže to nejde tohle. Dolů? To jde dolů nebo ne? Ta dýně ne? Jo, dobrý, jde to dolů. Stoj, nechám. Tak. Jo, ale crafting table. Crafting table, tak se vykraftí sama, ty vole, když je to crafting table. Kámo, už se bude smívat, rychle. Jo, to není dobrý nápad. Uděláme si tady barák, rychle natěž nějakou hlínu a dáme si tady takhle přístřešek a potom na nás to zničíme, rychle. Udělej lopatu. Ty vole, my nestíháme. Okay. Takže lidi, tohle by bylo pro dnešní video všechno. Doufám, že jste se dívali, nás totiž mamka volá, proto to máme tak krátce, jinak můžu točit 16 minut. Takže se kdo prostě to vysypalo, no to je jedno. Lidi, loučím se s vámi a i s tou mojí postranou ségrou. Možná se vám to líbilo. No a čau. Budeš poklízet, ale. Ježiši, Maria, to bude trapný.